Přinesla jsem tuhle bundu, kterou jsem dostala 15, křtěla jsem v ní dcerečko Fly a Popeye a mám ji fakt ráda. Já jsem se rozhodla věnovat sukni a šál, ve kterých jsem reprezentovala Českou republiku na Miss International. Hele, tady to máš trošku odrajský. Jak trošku? To je celý odrajský. Od Beaty. Dejte svému životu hvězdný rozměr. Koupí věcí, které nám darovali naše celebrity, pomáháte lidem s poraněním míchy. Podpořte svým nákupem unikátní projekt Hvězdný bazar. Hvězdný bazar. Fair nákup.